Okay. No to tak. Ne. Já jsem On to tak sváháte. moc neskýval. Jdi. To prostě zničil. Když já jsem moc dobrý. Že já jsem moc dobrý. Čiže já? Filipe. Tondo. Ty už pro to jel jako nebo co? Pro ten gol? Jo. Jedeš Jo. nebo jedu? Jeď. Ne. Skoro Tondo, no, skoro. Mám. Já jsem takový dobrý. O! To jsi neřekl. Řekl. Ne, Tondo. Jo, jeď. OK, tak to bylo nádherný. Já vím. Vole, Tondo, to je možná gol? Ne. Já jedu dopředu. Skoro. Ne. Ne. Tyhle, to je debil, ještě že tak. Nic takhle ví. Proč to furt skáče? Ne. Co za to můžeš ty? Ne. Já určitě ne, takže jako vy. Jeď. Tondo, jeď. Tak jeď. Ty vole! Tam do gol. Je dobrý. Tak koukej na ten asist, kámo. To byl tak pěkný asist. Jedu? Nádherný, jo, jeď. Tak skoro. Ty. Ty. Jedu. Game. Byl prostě rychlejší. On byl Měl blíž. daný boost. Není fér. Vole, Tondo. Jeď. To prč. To. Ne! Skoro. Ber to. Zedu fokus. Máš.
skoro. Ty, Tondo, jeď! Ne, Tondo. Fakt negře, kámo, hrozný. To musíme ubránit. Jedu. Jo. Nice, to jsem prostě já. Jo, jasný, Tondo. MVPčko mám já. Vím ještě jednou. Jo. Kdy je ready? Jo. Jedu. Okay. Yes. Vole, Ne! To si dáš srandu. Tondo, no to si děláš srandu, no Tondo. Ty si dobrý, stejně jako já. O, ok, no, tak to beru jako urážku. Hej. To není urážka, to je podsta. Jo, jakože mi řekneš, že jsem ty, jo. Ne, že jsi skoro tak dobrý jako já. Jo, jasně. OK, Tondo. OK. Kam se za laky, Tondo? Musíš dávat góly. Snažím se. Nevypadá to tak. Jedeš? Jo. Ne. Si jde... Filipe. Jsem myslel, že jedeš. No. Ne. Jedu. Ok. Ne, jdeš, protože já jsem blíž. Ne. Kámo, proč jsem zmáčko ten se bych to chytl, vole. Že jsem zmáčko boost, čum. Održ hubu, nejhorší. Filipe. Jedeš? Jeď. Nejlepší. Jsem já zase vždycky. Jedu. Jeď. Ne. Pojď, Tondo. Jo! OK, Tondo, tak je možnost. Ne. Ty si až Dobrý. Ne. Dobrý. Byl safe jak hajzdo, to se měl klipnout. Lepší safe, co když ho tě uvidíš. Kurva.
Tondo. To je jiný Tonda. Dělej. Ty vole. Hej Tondo, co říkáš na to, jak jsem dobrý, to neskipnu. Na to se hezky podívám, co se tam stalo. Takže hezky jsem si to nahrál a pak se stalo whip. Hezky šibenice. Já to zkusím na klávesnici, jak se to hraje na klávesnici. No, podle mě, jestli to hraješ na tom, tak podle mě pro tebe možná hůř, ale nevím, jak asi chceš. No má boost se dává tím, co střílíš a tím, co míříš, tak se skáče. Hej, Na myšce. hraje se to na hovou. Dobrý, jdu hrát na ovladačku. Já třeba hraju na klávesce třeba, že? Hraju na ovladačku, iPhonec. To se hraje líp na tom, že jsem zvyklý. Jedeš, jo? Ok. Mě se furt někam otáčí kamera. Mám. Jedu. Jsem měl zapnout nějakou... Ne. Já jsem tak hrozně dobrý. Já jsem tak nezvím. Myslíš, že já? Jedu. Jeď. To je jedno, to jsem viděl. Ne, pička. Sorry. Já jsem kvůli tobě malem myslel. No já to... Malem. To jsem říkal sorry. To je úplně banger. Jeď. Tak tohle nebyl úplně banger rozehrávka, ale to... Ne! Tondo, co děláš prostě? Jsem tě rozbil? Drž hubu, to se nes... Hej, doufám, že to vystřeš z toho videa. Jo, to je střihnu. To se nemůže publikovat, tohle prostě. publikuju. Hej, Udělám tam samostatný video. Při defendit. Defendit. Dobrý, to už jsme vyhráli. Dobrý, hel, takže to je všechno, že jo? A to poslední tam zůstane. Bez prdele nezůstane.